Já děkuji za slovo a začnu rychle. Představím velice krátce, tak jak tady padlo, takovou tu schovanou vrstvu infrastruktury CESnet, která ale vlastně umí spoustu velice pokročilých věcí, kterým se tady budu chvilku věnovat. To jsou služby Lambda a Photonic, které umožňují právě přenášet ty obrovské objemy dat s naprosto stabilním zpožděním a minimálními změnami tohoto zpoždění. Pak to budou služby pro přenosy velmi přesného času a ultrastabilní optické frekvence a na konci malinko exotické služby vlastně snímání, to je jisté sebeochranné funkce infrastruktury. No a na konci přijde systém Checklight, který tady pan Peterka zmínil, který toto vše umožňuje. Slyšeli jsme, CESnet má poměrně rozsáhlou vláknovou infrastrukturu, i když například s porovnáním s Holandskem jsme někde na 2/3. Co je z toho zajímavé, je, že vlastně celá čtvrtina té infrastruktury je vlastně jednovláknová. Tady si říkáme jednovláknová, nepřicházíme o něco, ne, o nic nepřicházíme, zejména uživatelé nepřijdou vůbec o nic. Naopak ta jednovláknovost je výhodná pro aplikace a speciální služby, které za chvíli přijdou, a také samozřejmě pro úsporu nějakých nákladů. Ukážu za malou chvilku, že opravdu nikdo o nic nepřichází. V té infrastruktuře vlastně existují dva systémy vzájemné synergie. První je komerční, to je platforma Cisco MSTP 15454, a doplňuje se to vlastně se systémem, který je zde, který CESnet aktuálně vyvíjí. Ty systémy jsou komplementární a umožňují se výborné zálohování. Tento slide ukazuju už opravdu hodně let, a co je skvělá zpráva, že tady to číslo se neustále zvyšuje. V podstatě všechny výzkumné sítě, a nejenom výzkumné sítě, získaly vlastně v přechodu na temná vlákna obrovská kvanta volné kapacity. Když tady vezmeme současné technologie, které CESnet provozuje, to je 100 gigabitové přenosy, a podíváme se tady na tento malý kousek spektra, tak do tohoto malého kousku spektra se nám vejde krásných 9 terabitů. Například kapacitu českého NICu je pouhé 3 terabity, ty 3 terabity by se nám dokonce vešly i do toho jednovlákna. Tady profesor Huizer zmiňoval vlastně ten společný, krásné české slovo triál, společné pokusné nasazení. Když si vezmeme tuto technologii, tak tady pořád máme už pěkných 23 terabitů. A samozřejmě jsou i možnosti, koukám, že světlo nám jako nefunguje, i jiné možnosti využít třeba tuto část kapacity ve vláknech. CESnet tuto technologii má zvládnutou a má s ní zkušenosti, a pak už tady máme hezkých 60 terabitů. Schválně, když si to, a v těch vláknech je kapacit v podstatě ještě víc, s současnými technologiemi najednou můžeme mít pěkných, řekněme, téměř 0,3 petabitů, no a tady, jak už tady padlo, přenosení těch 50 petabajtů bude pohupová půl hodina. Takže já si myslím, že vlákna nám pořád mají co dát, a rád bych tady ještě strávil malou chvilku času právě s tím triálem. To je to vlastně došlo k experimentálnímu nasazení nové technologie ve spolupráce panevropskou sítí GEANT a za podporu rakouské sítě národního výzkumu AKONET. Systém byl nasazen zhruba asi před 14 dny. Částečně využívá infrastrukturu vlastně mezi příhraničního trojúhelníku, která vznikla v rámci spolupráce vlastně CESnetu s AKONETem a SANETem, to jsou výzkumné sítě v Rakousku a na Slovensku. A ať se to zdá relativně krátké, 513 kilometrů, ten přenos je čistě optický a překonává poměrně náročné podmínky, tam je asi
ty linky mají celkem 5 úseků a 4 z toho v podstatě mají enormní útlumy. Enormní znamená, že doporučeno je tak asi něco na 2/3. A celá tato vlastně celá tato trasa je osazena otevřeným linkovým systémem a včetně toho přeshraničního trojúhelníku, k tomu se systému se také propracujeme. No a již těm pokročilým službám, které právě fotonická vrstva infrastruktury cesty přináší. Vlastně máme služby Lambda, kdy ten, kdo potřebuje nějakou zásadní kapacitu, ji dostane vyhrazenou. Výhodou té služby je, že vlastně zpoždění je téměř konstantní a minimální. Padlo tady, kéž by se světlo šířilo rychle, s tím toho moc neuděláme. A samozřejmě výhodou takového propoje vyhrazeného je, že i odposlech, i bezpečnost je v podstatě slušná. Že odposlech je velice problematický a vyžaduje vlastně přístup na místo. Jistým upgradem je přímo služba Photonic, což je vlastně už čistě optický přenos, kde regenerace z optického na elektrický a na optický signál vypadla. Tady takovéto typ služby je zejména vhodný pro nějaké řízení v reálném čase. To jsou takové ty krásné příklady, když tenhle trochu lokální, jede mnohatunový železný ingot a pokud náhodou komunikace nám vypadne, tak on tou zdí projede. Takže toto je opravdu vhodné pro řízení v reálném čase, kdy ta penalta za nestihnutí je vysoká. No a ještě o něco stabilnější jsou služby infrastruktury pro přenosy přesného času a stabilní optické frekvence. Na dalším slajdu bude zhruba ta stabilita, ale CESnet tyto služby zhruba aktuálně provozuje téměř ve čtvrtině infrastruktury. A co je poměrně unikátní, všechna vlákna, vlastně jsou na nich normálně přenášena data a paralelně k tomu velmi přesný čas a stabilní optická frekvence. Kolegové se tady, co budou hovořit po mně, budou věnovat té stabilitě. Ty přenosy samozřejmě probíhají normálně paralelně s běžnými daty, jak na rychlostech 10 gigabitů, 100 gigabitů, ale i 300 gigabitů a jen mají pouze vyhrazený kousek spektra. Tady vidíme tu stabilitu. Tady opravdu jde o každou pikosekundu. Když se podíváme tady někde dole, tak tady ta stabilita je, tady je někde zhruba číslo 20 pikosekund a vlastně tyto obrázky říkají, že ta stabilita ve formě time deviation, ale to je teď jedno, ta stabilita 20 pikosekund je tady někde na lince na Pecný, což je, řekněme, kousek za Prahou. A úplně stejná stabilita je vlastně i na lince mezi Brnem a Prahou, která je dlouhá 300 kilometrů a je osazena řadou zesilovačů a td. A td. Takže ta infrastruktura tuto funkci se zdá plní docela dobře, kolegové to určitě rozvinou. Vlastně, jak to dosáhnout? Já jsem zmiňoval, že jsme kousek spektra ukradli, to ukazuje obrázek vpravo. Tady je linka mezi Prahou a Brnem. Zmiňoval jsem, že jsme se tady zmocnili celých 90 nanometrů optického spektra, aby se tam vešlo opravdu toho hodně, ale my jsme tady z těch 95 nanometrů asi necelých 6 nanometrů ukradli, což není moc, a vytvořili tam speciální fotonický kanál, který je obousměrný. Obousměrný je právě proto, aby každá změna v šíření šla kompenzovat, protože předchozí obrázek ukazoval, že i vlastně desítky pikosekund je hrozně moc. Takže takhle vznikl speciální přenosový kanál pro přenos frekvence a času pro paralelní přenosy. V rámci těchto přenosů samozřejmě spolupracujeme se členy. Další přednáška za chvíli bude z Ústavu přístrojové techniky, který tuto službu využívá a využívá ji pro vzdálenou kalibraci optických senzorových systémů, a to jak v Ústavu jaderného výzkumu v Řeži, tak i přímo v elektrárně Temelín, takže toto odbydu trošku. No a máme tady tu sebeochranou funkci. Vlastně ta celá telekomunikace jsou o tom, jak se bránit tomuto, aby nám vnější prostředí neovlivňovalo ty přenosy dat.
Ale mnozí velcí operátoři sítí si všimli, že ty vlákna, těsně než tím je někdo přetrhne, tak oni se typicky někde klepou a vybrují. Takže samozřejmě, když budeme něco pečlivě sledovat, což tady je fáze nebo polarizace, tak my většinou jsme schopní aktivně vědět, že za chvíli se ta vlákna přetrhnou, že už někdo někde okolo buď bagruje, nebo už se připravuje na krádež. A já bych vaši pozornost rád tady obrátil k demu, které tady je. To samozřejmě demo tam detekuje ohrožení vibracemi vlaku, co tam jezdí, teda vláčku, a v zápětí dochází k ochrannému přepínání. Jak to třeba funguje? Tak toto je aktivní metoda. Tady se nám samozřejmě šíří puls a my se koukáme, co se nám vrátí z vlákna. A tady jsme s rozlišením na desítky metrů, zhruba někde po 60 kilometrech, schopni vědět, že se tam něco děje. Tak, ano, lokalizace desítky metrů a jak vidíte, jsme někde na 60 kilometrech. Samozřejmě v rámci projektu Ministerstva vnitra, bezpečnostních projektů, jak tady padlo, se věnujeme i dalším metodám. Tato metoda je třeba aktivní a dvouvláknová. Já bych tady poprosil obsluhu, jestli mě může kliknout na audio. Takhle to vypadá, když někdo někde klepe na vlákna. Podaří se audio? No, jestli můžete kliknout na ten reproduktorek, prosím. Ano, tamto svištění, to někdo asi ve vzdálenosti 40 kilometrů na to vlákno klepe. Takže je vidět, že ty metody jsou enormně citlivé. Tak, už jsme ťukali a skákali dost. Samozřejmě, jak tady na začátku padlo, my ta vlákna vlastně sdílíme. Tyto aplikace sdílejí s běžnými datovými přenosy. Takže samozřejmě to, že se ta data, že nedochází k interferencím, je potřeba velice pečlivě ověřovat, protože například některé aktivní systémy, tady vidíte, mohou používat klidně výkony v impulzech až půl wattové. Tady vidíme, že samozřejmě při takto vysokých výkonech se opravdu něco děje. Tohle jsou víceméně grafy a nějaké náměry z přijatého článku a tady je vidět to sdílení opravdu. Tady máme přenos přesného času, tady máme ten senzorický signál, tady jsou 100 gigabitová data a na konci přenos ultrastabilní frekvence. Ale jak ukazuje tento graf, do některých hodnot je problém s interakcemi minimální a samozřejmě sdílet vlákna jde. No a co nám to umožňuje, toto sdílení? To je otevřený systém. Oni otevřené systémy zažívají dneska renesanci, zejména díky velkým hráčům, jako je Facebook a Google, kteří v podstatě zejména pro propojení svých datacenter potřebují vlastně, aby celé systémy byly řízené, vlastně tady vidíte tím orchestrátorem, který řídí, tady jsou prvky L2, L3, ty modré vlevo, pak tam přijdou nějaké elektricko-optické převodníky, transpondéry, pak přijde ten přenosový systém a samozřejmě záměrem je všechno pěkně řídit. CESNET takovýto systém má a už vlastně celou řadu let, vyvíjí ho asi minimálně 13 let. Ve vlastní síti máme nasazeno, to je dokonce to číslo už je asi trošku staré, takže něco přes 130 zařízení a hlavní devizou toho systému je, že umožňuje, jak jste viděli, opravdu efektivně využít to spektrum ve vláknech i na speciální fotonické služby. Aktuálně je řešení vyráběno 4 licencovanými partnery v České republice a sdružení vlastně drží celkem 11 patentů v této oblasti. Ať už patentů EU, tak i patentů Spojených států a samozřejmě domácích. Tak, zdá se, že jsme trochu zatuhli. Výborně, děkuju. No a jak vlastně vypadá, když se si vzpomeneme na tuhle žlutou linku, tady máme první zeleno-žlutý vlevo, je terminální úzel, nějaké linkové úzly a na konci zase terminál. Když se tady podíváme, tak samozřejmě tady máme ten terminál. Terminál nám umožňuje zejména tu
zajistit tu kontrolu a bezpečnost, to znamená monitoring, případně nějaké srovnání těch signálů. Jak tady také padlo, tady jsou optické zesilovače, které umožňují právě díky svým vlastnostem překonat opravdu dlouhé segmenty bez velkého zkreslení. Tady máme mezilehlý prvek, který tam na tom nákresu nebyl, který nám samozřejmě umožňuje dál tam něco přidávat, vyndávat a zase další linkový prvek. Toto všechno v tom otevřeném linkovém systému nalezneme a nalezneme tam i další speciální funkcionality, jako například zařízení pro vytváření obousměrných kanálů, ale kolegové mnohdy potřebují duplikovat nějaké speciální signály, jako je například 8K video, které zduplikovat v elektronické doméně je enormně těžké. V optické doméně to tak těžké není, takže otevřený linkový systém nabízí i nějaké přepínače s možností říditelného multicastu pro speciální účely. A sdružení aktuálně, aby samozřejmě v oblasti SDN také patřilo mezi ty na přední příčky, vyvíjí rekonfigurovatelný ADROP multiplexer, který je plně SDN kompatibilní a zařízení vyniká tím, že modulární, to znamená, je velice úsporné, všechno je v 1U krabici, ale krabice lze stohovat a stavět z nich poměrně složité uzly. A kromě takových věcí, jako je řádkové rozhraní a webového rozhraní, zejména ty zařízení právě jsou vzdáleně ovladatelná a já bych vám ještě jednou rád pozval na demo, které ukazuje právě výhody SDN, což je software defitelných sítí, na vrstvě 0. Závěr řeknu hrozně rychle, což jsem se tady snažil ukázat, že pokud chceme přenášet data na velké vzdálenosti a obrovské kvanta, tak stále nemáme nic jiného lepšího než vlákna. Průmysl nám pomáhá, vyrábí stále nová a skvělá a lepší vlákna. A naopak ty aplikací, která dokáží využít všechno, co nabízí vlákna, je čím dál víc a víc. Zde bych rád poděkoval vlastně členům, kteří se na těchto vlastně vývoji těchto služeb a podílejí, jako je například Ústav přístrojové techniky Akademie věd, Ústav telekomunikací z VUT, dál bych poděkoval vedení CESnetu za podporu, poděkoval kolegům z CESnetu za spolupráci a úplně na posledním místě, ale velice důležité, toto jsou výsledky vlastně členů oddělení optické sítě, kteří toto všechno někde navrhli, vyzkoušeli, zapojili atd. Já moc vám děkuji za pozornost a dotazy teda budou asi na konci bloku. V případě nějakých skvělých nápadů jsem k dispozici i s vizitkami. Pište nám, rádi se o tom s vámi pobavíme. Děkuji vám.